Zdravím vás, whisky přátelé, a vítám vás na dnešní ochutnávce, historicky první ochutnávce whisky klubu Whisky & You. Předem bych se chtěl omluvit za odložení ochutnávky na dnešek, ale bylo to způsobeno neschopností společnosti zásilkovna i téměř po týdnu vám doručit zaslané balíčky. A to se holedbají tím, že doručí do 24 hodin. No, snad příště to bude lepší. Ale zpět k ochutnávce. Co nás dneska čeká a nemine? Svatý Patrik. Ano, je už sice za námi, a tím my se nenecháme rozhodit. Oslava se totiž koná tehdy, kdy já chci, kdy já slavím. A na datu nezáleží. Takže svatý Patrik. A k tomu se samozřejmě nabízí zcela jasně ochutnávka whisky ze Smaragdového ostrova, z Irska. A nebudeme si tudíž nic vymýšlet a hubky dubky do Irska. Ještě štěstí, že to není tak daleko. Letecky slabí 2,5 hodinky. A když už jsme v tom Irsku, tak čím oblažíme naše chuťové pohárky? Co si budeme namlouvat? U některých jsou to mršky hodně rozmazlaný. Tak snad je dneska trošku potěšíme. Čekají nás totiž tyto whisky. Tullamore 14 let, irská single malt whisky a dle mého jedna z nejovocnějších whisky, jakou znám. Bushmills Sherry Cask z edice Steamship Collection, což je irská single malt whisky. Redbreast 12 let, což je legendární irská single potstil whisky. A na závěr Connemara Distillers Edition, což je opět irská single malt whisky a na Irsko. A typicky nakouřená. Tak to je to, co dneska budeme degustovat. Ale než se pustíme do samotné degustace, mohli bychom si říct několik slov o tom, při jehož oslavách si dnes resetuje mozkové buňky. Jmenoval se Patrik, svatý Patrik. I když tak úplně pravda to není, protože toto jméno si dal až do dospělosti. Ale pojďme si místo o jméně povídat o něm samotném, i když zas tak toho moc nevíme. Většina, co víme, pochází z jeho dvou listů a z raně středověkých legend. Samotný život svatého Patrika nelze s jistotou přesně datovat. Podle jedněch se narodil buď koncem 4. století, to udávají pasterské anály, které udávají rok narození 387, nebo podle novější datace počátkem 5. století. Nejčastěji se udává rok 415. Na základě těchto listů víme, že svatý Patrik pocházel ze vznešené velšské rodiny, která žila pravděpodobně poblíž dnešního města Carlisle. Musíme si uvědomit, že Wales tenkrát dostala trošku víc na sever, než je dnešní hranice Walesu. V 16 letech byl zajat a unesen irskými nájezdníky do Irska, kde strávil 6 let v otroctví. Během pobytu v otroctví také dle jeho slov nalezl Boha a byl také dané přesvědčením, že vlastně to otroctví je trest za jeho dosavadní bezbožný život. Po 6 letech se mu podařilo utéct, uprchl a odešel do Francie, kde se v klášteře začal horlivě věnovat křesťanství a začal ji studovat. Právě taky přijímá zde nové jméno Patrik a následně odchází na misijní cestu do Irska. Jednou se zřejmě o neskutečně charismatickou osobnost, neboť v relativně krátké době založil několik klášterů a na jeho kázání chodili davy lidí. Dalo by se říct, že je to vlastně v té době taková křesťanská rocková hvězda. Roll me baby out. Jeho symbolem, jak si někteří možná víte, je trojlístek, neboť na něm právě ukazoval trojjedinost Boha. Pro ty normální lidi mi vlastně vysvětlil, že tady máte 3 samostatné lístky a přesto ty 3 samostatné lístky tvoří jeden celek. Zemřel pravděpodobně v roce 461, přesněji, jak praví legendy, 17. března. Právě proto se svátek svatého Patrika slaví v tento den a je to například státní svátek Irska. Ale rosti bylo Patrika. Pojďme na whisky. A ne, abyste si později náhodou někdo stěžoval, že jsem vás nutil pít alkohol. Při pohledu na vás je totiž každému hned jasný, že to je, jako kdybych sváděl ryby k tomu, aby plavali v řece. Jako první nás čeká whisky z palírny Tullamore Dew. A abyste se dostatečně navnadili, pustím vám krátké video, které jsem pro vás sestříhal ze záběru, které jsem v palírně a jím okolí natočil a nafotil. Of all the money that had I had, I spent it in good company. And all the harm I've ever done, alas, it was to none but me. And all I've done for one Verschlechter.
the parting glass. Good night and joy be to you all. So fill to me the parting glass and drink a health, whate'er befall. Then gently rise and softly call, good night and joy be to you all. Of all the comrades that e'er I had, the sorry for my going away, and all the sweethearts that e'er I had, they wish me one more day to stay. But since it fell into my lot that I should rise and you should not, I'll gently rise and softly call, good night and joy be to you all. Tak jste se seznámili s palírnou. Mimochodem, na videu už jsou všechny kotle a kvasné kádě. A nebylo to tak od počátku. Když novou palírnu v září 2014 zprovoznili, byla zde jen polovina kotlů a kvasných kádí. Již během jednoho roku od zprovoznění palírny však museli kvůli poptávce doplnit kotle a museli tak zdvojnásobit produkci na současných 3,8 milionů litrů čistého alkoholu ročně. Jedná se samozřejmě v tomto případě jak o sladovou, tak i o obilnou. Ale hezky po pořádku. Palírnu založil v roce 1829 jistý Michael Molloy, celkem úspěšný podnikatel z Dublinu. Založil ji v městečku Tullamore v centrální Irsku v hrabství Offaly. A o tom, že byl chytrý, svědčí i výběr místa. Postavili ji totiž doslova na břehu takzvaného Velkého kanálu, umělého vodního díla, které spojuje východní a západní pobřeží Irska. A když říkám na břehu, tak to myslím doslova. Původní celní sklad totiž leží cirka 5 metrů od břehu. Takže stačilo jen vykulit sudy ze skladu, naložit je na bárku a vyslat buď na západ, kde se přeložili na zámořskou loď a odeslali do USA, nebo na východ, kde se naložili na loď a odcestovali do Británie. Za málo peněz, hodně muziky. A mimochodem, víte o tom, že s městem Tullamore je spojena nejen whisky, ale také první historicky zaznamenané letecké neštěstí nebo vzdušná nehoda. A teďko nemyslím samozřejmě Ikara. Ano, je to tak. Píše se 10. květen 1785. A jménem neznámý anglický gentleman a dva místní obyvatele chtějí lidem z Tullamoru předvést nejnovější výkyv techniky – horkovzdušný balon. Musíme si uvědomit jednu věc, že prakticky první let s posádkou ve složení kachna, kohout a ovce proběhl o necelé dva roky dříve, takže to opravdu novinka. Nicméně, co dobrodruhům v Tullamoru nechybělo na odvaze, to jim chybělo na zkušenosti a štěstí. Po vzletu chytli boční vítr a strefili se přesně do komína místních kasáren. Balon sebou švihl o zem a hezky zapal jeden domeček. A od něho chytl druhý, třetí, čtvrtý. Je to jako počítat ovečky před spaním. Těch ohořelých domů nebo schořelých domů bylo nakonec totiž 130. Ale město se velmi rychle zpamatovalo a během několika let vstalo z popla jako bájný pták Fénix. Proto jej taky má ve znaku. A neskutečně se zmodernizovalo. Ale pojďme zpět k palírně. Jméno, se kterým je palírna nesmazatelně spjatá, není Michael Molloy či Daleyovi. To jsou majitelé, kteří po Michaelu Molloyovi palírnu zdědili. Je to Daniel Edmund Williams. Muž, který v druhé polovině 19. století doslova naplnil příběh o splnění snu amerického, či spíše irského snu. Jako mladík v necelých 15 letech v roce 1863 nastoupil do palírny jako pomocná síla. Zametal, uklízel, nosil dříví, vodu a tak podobně. Pracoval jim za stravu a ubytování. Spal na stěně, na půdě, nad stájemi. Ale byl zarputilý a taky měl to, čemu se dneska říká tak na bránu. Prostě byl neskutečně šikovný a chytrý, takže se během necelých 11 let vypracoval z postu podomek na post generální ředitel palírny. Dobrý tak na branku, co? A to není všechno. Postupem doby totiž od původních majitelů koupil nejprve podíl a později celou palírnu. Kluk jeden šikovná, co? Ale nebylo to jen tak. Jak už jsem říkal, byl neskutečně podnikavý. Tak například jako jeden z prvních pochopil výhody elektrifikace. A proto na vlastní náklady
nechal elektrifikovat nejen palírnu, ale celé městečko Tullamore. Také si jako jeden z prvních nechal do palírny zavést tehdejší převratný vynález, telefon. Pochopil totiž, že ti trpaslíčci po těch drátech se zprávičkama běhají podstatně rychleji, než nějaký posel s papírem v ruce. Takže byl schopen podstatně rychleji reagovat na objednávky a poptávku. Ale to nebylo všechno. Jako jeden z prvních pochopil výhody automobilu a začal zboží rozvážet autem tehdy závratnou rychlostí 12 až 13 km za hodinu. Teď se možná ale starý z vás pousměje, ale uvědomte si, že v té době převažující doprava koňskými povozy se pohybovala rychlostí cirka 4 až 5 km v hodině. Takže byl dvakrát až třikrát pomalejší. Takže tudu, uhni kopyto, vezu whisky z Tullamore. Další věc, kterou změnil, byla celkem průkopnická. Do té doby, ať to dnes zní neuvěřitelně, se v Irsku pálo převážně dvakrát. Daniel Edmund Williams však jako jeden z prvních zavedl v Irsku trojí destilaci. Ještě v roce 1886 to bylo natolik unikátní, že se o tom neopomněl jako o kuriozitě ve své slavné knize The Distilleries of the United Kingdom zmínit Alfred Barnard. Takže to, co je dnes pro irskou whisky velmi signifikantní, zahájil jako jeden z prvních bývalý podomek z palírny Tullamore, i když tenkrát se ještě palírna stále jmenovala Daly's Distillery. A jsme u dalšího. Byl totiž na jím vyráběnou whisky natolik hrdý, že název změnil na Tullamore Distillery a do jména whisky přidal ona tři písmena. D.E.W. Daniel Edmund Williams. Nicméně přišlo 20. století a roku 1921 Daniel Edmund Williams umírá. A aby toho nebylo dosti, v té době se začíná prohlubovat krize whisky průmyslu, která začala již o více jak dvě dekády dříve, v roce 1898, krachem bratří Pattisonů. Nebudu to teď dopodrobna rozebírat, protože to je námět na samostatnou přednášku. Ale co událost, řekněme si jednoduše, to pohroma. Nicméně faktem je, že jako většina palíren whisky v Irsku, ani palírna Tullamore nepřežila 50. léta. V roce 1954 byla uzavřena a počátkem 60. let prodána společnosti Powers. A jen pro vaši představu, koncem 70. let až do roku 1987 byly v Irsku pouze dvě funkční palírny. Ale o tom až za chvilku. V roce 2010 značku Tullamore kupuje rodinná firma potomků jistého Williama Granta. Asi znáte William Grant & Sons. A to s tím, že chce postavit novou palírnu. Všichni se tehdy smáli, říkali si, haha, těžké peníze utratíte za značku a budete ještě stavět palírnu. Chyba. V roce 2012 otevírají v původním celním skladu návštěvnické centrum. Mimochodem, v témže roce bylo vyhlášeno jako nejkrásnější návštěvnické centrum whisky na světě. A v září 2014 otevírají zcela novou palírnu, kterou za 35 milionů euro postavili na Zelené louce. A v Tullamore. Mimochodem, mohli postavit kdekoliv. A to jsou Grantovi Gordonovi. Rodina zarputilých whisky díků. Když Tullamore, tak v Tullamore. Ať to bylo prakticky nejhorší možné řešení. Možná se ptáte, proč? No protože městečko Tullamore leží na blatech. Takže projekt se tomu musel přizpůsobit, což se opravdu velice prodražilo. Stavba tak ve výsledku stojí na 2000 betonových pylonech, což znamená, že tak trochu plave na těch blatech. A jelikož jim to bylo málo, tak do toho šoupli dalších 25 milionů euro na rozšíření palírny o obdobnou palírnu. A tím se z Tullamore palírny stala jediná palírna v Irsku, která si v současnosti vyrábí veškerou svoji produkci na místě. A nejenom vyrábí, ale také skladuje. To v sudech z vlastní bednárny, i když pravda, respektive je to výroba nových a repase starých či koupených sudů. A samozřejmě i whisky na místě plní. A mimochodem, ve znaku má palína také bájeného ptáka Fenixe. Není to jen proto, že je Tullamore, ale také proto, že jako bájený pták Fenix stala po 60 letech z popela. Ale dosti o palírně. Vrhněme se na vzorek. To, co máte před sebou, je vzorek Tullamore Dew 14 let single malt whisky. Asi nemusím vysvětlovat, co to je single malt. Tato whisky je hodně zajímavá a podle mého jedna z nejovocnějších whisky, jakou znám. Jedná se o whisky, která zrála primárně 14 let v sudech o bourbonu a poté byla rozdělena na 4 části, které zrály samostatně po dobu 6 až 9 měsíců v různých sudech, a to v sudech po bourbonu, v sherry oloroso, madeiře a portském. A poté se opět slili dohromady a nechali se několik měsíců scelovat, aby se jednotlivé chuti nenásilně propojily. Tak pojďme do ní a já se na ní těším snad jako Andrej na dotace. Když si k ní čichnu, tak první, co já cítím, tak jsou to jabka, hrušky. Teď, když jen trošičku, tak tam cítím i malinko broskví, meruněk. No a když dám hodně pozor, tak tam na pozadí ucítím jakoby sušený švestky.
ale samozřejmě celý je to zabalený v krásném takovém hávu z vanilky. A když ochutnáme, tak jsme opět v tom krásném ovocném sadě s družkama, jabkama, s broskvema, s meruňkama. A v tom se procházíme a jíme právě ovocný koktejl z hrušek, jablek, broskví, meruněk. Akorát místo sušených švestek tam máme krásný banán a samozřejmě opět vanilku, čokoládový dip. A jak to tak baštíme, tak nejen rána prásk a těsně vedle nás upadne velká dubová větev. Najednou tam ucítíme takovou tu, na chvilku, takovou tu dřevitou kořenitost z dubu. A to právě mi oznamuje, bacha, já nejsem žádné cuc na špejli, žádná lahůdka pro děvčata. A já jsem pořád stále whisky. A za chvilku to zase zmizí a my dál pokračujeme v tom klidném pojídání ovocného koktejlu, který se pomalu v těch ústech rozkáže do té větší sladkosti a příjemnosti. A to je dle mého whisky Tullamore 14 let single malt. Krása. Tak a máme za sebou první vzorek. Co je na to? Ještě doplním, že plnil o síle nezvyklých 41,3% alkoholu. A protože jsem se jakým dobrým zvykem rozkecal, trochu přidáme. Sedeme do auta a vydáme se na sever. Přejedeme hranice Evropské unie, projedeme prakticky celé severní Irsko a na severním pobřeží Irského moře si protáhneme kosti. Navštívíme totiž jednu z nejkrásnějších přírodních památek Irského ostrova, Giant Causeway. V češtině obrův chodník nebo obrovy schody. Stojí to opravdu za to, a jelikož nám cestou trochu vyschlo v hrdle, naskočíme do plechového přibližovadla a za cca 2-3 kilometry již zastavíme na parkovišti. Abyste si udělali aspoň trochu představu, zde pro navození atmosféry jedno video. Bushmills, jediná irská palírna, která přežila turbulentní dobu 20. století. A jen pro rýpaly, Old Middleton se po dostavbě nové palírny, New Middleton, přetransformovala v muzeum whisky Jameson. Ale o Middletonu si dneska ještě budeme povídat. Zpátky k Bushmills. Přiznám se, že whisky z Bushmills, zejména jejich starší sherry verze, mám strašně rád. Jediné, co mi tak trochu vadí, i když teď už to tolik neakcentují, je tlačení roku 1608 jako data založení a tím i získání jisté aureoly jako nejstarší whisky palírna na světě. Ono se to s tím rokem má totiž malinko jinak. Rok 1608 je rokem, kdy majitel místního panství, jistý Sir Thomas Phillips, mimochodem, to pro vaši zajímavost, zástupce představitele Anglie pro okupaci Alstru, to je z severního Irska, získal od krále Jakuba první královský patent na výrobu whisky. Nejednalo se však o první licenci na výrobu whisky, v Irsku samozřejmě, tu dostali Charles Waterhouse z Munsteru a George Saxon z Leinsteru a samozřejmě Walter Taylor Galloway, ale je to díky nějakému marketáku z Bushmills, jehož napadla taková ta spásná myšlenka využít tuto sedmiletou licenci pro zviditelní palírny, co by licence nejstarší. Majitel je licence nejstarší. Než to někoho napadlo, hrdě se hlásí na etiketách k roku 1784. Takže znovu zdůraznuju, nikoli v palírna, ale okres získal licenci. Je to stejný, jako bych si já, co by Plzeňák, koupil v Plzni na náměstí dům, udělal v něm nový minipivovar a hrdě si na etiketu napsal založeno 1296. To je totiž datum založení Nové Plzně, dneska Plzeň. A rok, kdy městu bylo uděleno právovárečné právo, takže
tak je to tak trochu nonsens. S palírnou Bushmills se to má totiž trošičku jinak. Pravda, první zmínky o ilegálním pálení ve vesnici Bushmills se datují už rokem 1743. Nicméně společnost pro výstavbu palírny byla založena jistým Hughem Andersonem až v roce 1784. Ale že by zrovna prosperoval, to se říct nedá. V počátcích byla její výroba ve výši cirka 45 000 litrů whisky ročně. Nutno si uvědomit, že to byla prakticky celková produkce, protože whisky se v tehdejší době nestařilo. Takže nic moc extra. A z toho většina se vyvážela do Karibiku, do britských kolonií. Takže palírna se neustále potácela dalších 80 stole na hraně prosperity a několikrát byla dokonce i uzavřena. První vlaštovka se objevila až v roce 1860. Tehdy palírnu koupí jistý James McCaughan a Patrick Carrigan. A v roce 1880 dokonce zakládají společnost s ručením omezeným. V té době ale Bushmills stále ještě provádí, jako většina palíren v Irsku v té době, dvojí destilaci. I když už s roční kapacitou 450 000 litrů. To znamená, že za těch 100 let desetinásobně zvýšili produkci. No ale potom přichází rok 1885 a zničující požár. Velmi rychle naštěstí však dochází k přestavbě a k znovu zahájení výroby. Palírna se rozrůstá a čím dál více zaměřuje svůj zájem na americký kontinent. V roce 1890 dokonce pořizuje vlastní parník, a to s překvapivým jménem Bushmills. Ta svoji první plavbu směřuje do Spojených států, přesně do Philadelphia a New Yorku, aby poté whisky z této severoamerické palírny dovezla také do Japonska, Hongkongu či do Singapuru. V roce 1899 dokonce jediná whisky získá zlatou medaili na světové výstavě v Paříži. V 90. letech 19. století také přechází z dvojí na trojí destilaci a z výroby irské kotlíkové whisky na čistě sladovou. Prostě tak, jak Bushmills známe dnes. Ani palírně Bushmills se krize whisky průmyslu nevyhnula. Nicméně dokázala přežít. A to například i díky prozíravosti tehdejšího ředitele, který skutečně predikoval konec prohibice a vyráběl na sklad. I díky tomu první zásilka po zrušení prohibice v roce 1933 zamířila na lodi, překvapuje Bushmills, do Spojených států. A jednalo se do té doby o největší zásilku irské whisky, která kdy opustila irský přístav. I tato prozíravost způsobila, že Bushmills jako jediná přežila celé turbulentní období 20. století a počátkem 70. let, kdy byla odstavena palína na Bow Street, známý Jameson, nebo respektive známý Old Jameson, a než byla otevřena nově postavená palírna v New Middleton, byla Bushmills jedinou funkční palírnou v Irsku, na celém irském ostrově. A to počátkem 20. století v Irsku bylo 37 funkčních palíren. Naštěstí se na ty počty začínají pomalu, ale jistě vracet. Ale co, pojďme si nejen povídat, ale také ochutnávat. To, co máte před sebou ve sklence, je whisky, která oslavuje již několikrát zmíněnou loď Bushmills. Vytvořili od roku 2015 celou sérii, která měla oslavovat 125. výročí první plavby lodi Bushmills. A jako první vyšla v roce 2015 právě ta, kterou máte nalitou. Celou dobu mimochodem zrála v batech. Kdo ví, že se jedná o first fill o Oloroso Sherry. Nemusí to být samozřejmě first fill, ale v tomto případě je to first fill. Další jsou pak po bourbonu, portském a rum, myslím další z té kolekce. Je to z toho důvodu, že loď Bushmills se vrátila zpátky tenkrát před těmi 125 lety do Irska, naplněná sudy s bourbonem, sherry, portským a rumem. Jedná se o whisky, která je plně na výhradně pro duty free shopy. Takže uchopme sklenky a podívejme se, jaká ve skutečnosti je. No, to je naprosto jasný sherry. Sladká, bohatá, mohutná, rozinky, ořechy, med, výrazná ovocnost, vůbec cítím, z toho ovoce tam cítím takový ty krásný třešně, hrušky, čerstvý hrušky, takový ty šťavnatý, dokonce je tam malinko vylejza, takový ten karamel, ten domácí karamel, čokoláda, prostě typická sherry, tak jdeme se napít. Opět sherryová whisky, slad, navíc kakao, třešně v čokoládě, hrozinky v rumu, opět samozřejmě oříšky, trochu vanilka, třešně, višně, švestky. A v dokončení to je pro velice příjemný, nemoc silný, ale ani nemoc slabý. Oříšky v čokoládě s hrozinkami, taková slušná studentská pečeť s troškou z kořice.
No a ještě bych rád zmínil, když už se bavíme o palírně Bushmills, takové ty technické informace. Palírna Bushmills je po Middleton druhá největší palírna v Irsku, ale až třetí nejprodávanější irská whisky na světě. První je Jameson, druhé je Tullamore Dew. Má 10 destilačních kotlů a roční kapacitu má 4,5 milionů litrů čistého alkoholu. V současné době zraje ve sklepě Bushmills přibližně 350 tisíc sudů z whisky nebo mladým destilátem. Jinak v nejbližší době je plánováno rozšíření palírny v hodnotě cirka 30 milionů liber. Postaveno by mělo být nově 29 skladů, 8 nových fermentačních kádí a 10 nových destilačních kotlů. Takže kapacita by se měla zdvojnásobit na přibližně 9 milionů litrů čistého alkoholu ročně. Tak máme za sebou další palírnu, takže hubky dubky do přibližovadla a jedeme na výlet. Tentokrát trochu delší, protože nás čeká cesta přes celé Irsko, do již zmiňované palírny Middleton. No aby vám cesta lépe utíkala, tak si pustíme pro inspiraci krátké video. A jsme opět v Irské republice. Projeli jsme město Cork a před námi se objevují první střechy městečka Middleton. Kašleme na baráky, protože co? My chceme chlastat. Takže hurá do Middleton. Mimochodem, jméno pochází z toho, že nově založené město leželo na půl cesty mezi Corkem a městem Youghal. Ale zpátky k palírně. Historie této největší irské palírny se začala psát v roce 1825, kdy založili tři bratři Murphyovi a produkovali, vyráběli zde svoji Cork Distillery whisky, která se mimochodem tenkrát jmenovala Paddy. Ale musíme si říct, že nestavěli na zelené louce. Již konce 18. století zde postavil jistý Marcus Lynch továrnu na zpracování vany. Ale zřejmě mu biznis moc nešel, tak budovy prodal vládě, která je obratem změnila v kasárna. Teprve později budovy kasárem přešly koupit do rukou již zmíněných, vyšších zmíněných bratří Murphyových. A ti zde začali provozovat palírnu o roční kapacitě cirka 1,8 milionu litrů, což bylo celkem dost na tehdejší dobu. A navíc zaměstnali téměř 200 lidí, takže se může říct, že to nebyli žádní troškaři. Nicméně, na rozdíl od většiny tehdejších irských palíren, zde již v druhé polovině 19. století pochopili, kde mají včely mít. A vedle největšího destilačního kotle, zde se jednalo o jeden wash still,
o objemu necelých 150 000 litrů, což už je slušný mazlíček, co? A dvou spritzerů, každého objemu přibližně 45 000 litrů, zjiš tenkrát instalovali i Coffeyho destilační kolonu, což bylo v Irsku celkem unikátní. Palírna fungovala až do začátku 70. let 20. století, kdy po vzniku Irish Distillers v roce 1966 bylo rozhodnuto, že na jejím místě, či spíše hned vedle ní na zelený louce, bude postavena úplně nová palírna, New Middleton Distillery. A tak se stávající palírna zakonzervovala a stal se z ní Jameson Heritage Center. Současná New Middleton Distillery byla otevřena v roce 1975. Na rozdíl od architektury většiny nových palíren, McLaren je skutečně výjimkou, ten blob od McLaren je krásný. Tato vypadá spíš jako jaderná elektrárna, nebo já nevím, takové designové studio, nežli jako palírna whisky. Ale já se musím přiznat, že mě se moderní architektura líbí, takže jejich kombinace skla a kamene je pro mě prostě paráda. V současnosti je v palírně v provozu 48 fermentačních kádí, 6 kol na výrobu obilné whisky a 10 kotlů na výrobu irské kotlíkové whisky. Navíc v roce 2015 otevřeli ve staré části Old Middleton Distillery mikropalírnu, která je určena primárně pro experimentování a její roční kapacita je cirka 400 sudů. Co je na téhle palírně zajímavé, není ani tak to, že distilují třikrát. To dělají prakticky všichni v Irsku, že? Až na výjimky, samozřejmě. To, co je zajímavé, je jejich systém přesměrovávání jednotlivých částí destilátu a vypracovaný systém využívání slabých a silných dokapů a jejich redestilace. To umožňuje hrát si s různými styly destilátů, kontrolovat reflux, pracovat s úrovní naplnění destilačního kotle, rozdělování prostřední destilace a tak dále. To je neskutečně zajímavý a opravdu tedy pro mne problázne do technologie výroby vzrušující. Přihlásil se, že když jsem byl v Middletonu na Whisky Akademii, tak tohle bylo pro mne absolutně nejzajímavější části výuky. A je dosti opalírně. Pojďme si teď povídat o whisky, kterou máte nalitou před sebou. O whisky Red Breast. Její historie se začala psát v roce 1912. Tedy samozřejmě ne té, kterou máte ve sklence před sebou. Ta je samozřejmě o pár desítek let mladší. Mluvím o historii značky Red Breast, neboli červinka, což je ten roztomilý ptáček, který vidíte na etiketě lahve od té doby. I když ani tohle datum, rok 1912, není přesné. Půjdeme-li dál do historie, zjistíme, že původní majitel této značky, společnost W&A Gilby, byla založena již v roce 1857 v Londýně na Oxford Street. Založili dva bratři, Walter, v té době 26-letý a velmi ambiciozní a šikovný, a mladší Alfred. Obchod s vínem a destiláty, který založili, rostl, takže již roku 1861 otevřeli svoji první pobočku, a to v Dublinu. A poté následovaly samozřejmě další pobočky v Belfastu a Edinburghu. Jak bylo tenkrát naprosto běžný, nakupovali víno, sherry, portský a ostatní alkohol ze zahraničí a současně nakupovali i nový destilát od palíren v Irsku. A protože měli dostatek prázdných sudů, jak jsem mu říkal, obchod zkvétal, takže koupenou whisky od palíren od irských palíren dávali do prázdných sudů a nechávali ji nějakou dobu ležet ve svých vlastních daňových skladech. A jen pro představu, v roce 1874 měli tito dva bratři ve svých skladech uloženo více jak 1,35 milionů litrů whisky. To už je slušný bazánek, co? A whisky samozřejmě nejenom ukládali, ale také, a velmi úspěšně, musím říct, i prodávali. A to pod vlastní značkou. Jednou z nich byla například Castle Whisky, kterou dokonce prodávali ve třech různých variantách. A o tom, jak úspěšní byli, svědčí i to, že Walter byl později za svoji filantropii, které se by the way, vedle prodeje a popíjení whisky také věnoval, povýšen do šlechtického stavu a tak se stal prvním baronetem Gilbyem. Jak jsem říkal, jejich biznis opravdu zkvétal, aby taky ne, když v té době byla irská whisky prakticky na vrcholu. Jen pro vaši představu, oni jako majitelé největší zásoby irské whisky mimo palírny, tak oni jen za rok 1875 prodali 83 000 beden irské whisky oproti 38 000 bednám whisky skotské. V roce 1887 navázali bližší spolupráci právě s palírnou Johna Jamesona na Bow Street a pod názvem Castle Grand Whisky prodávali šestletou neblendovanou irskou kotlíkovou whisky. Spolupráce byla natolik úspěšná, že koncem století měli ve svých skladech, pozoruj oni, ve svých skladech uloženo více jak 3,1 milionu litrů whisky produkované společností John Jameson. Ale ta spolupráce byla obou straně výhodná. John Jameson měl tak bezproblémový přístup k sudům po sherry, které právě bratři Gilbyovi jako importéři dováželi.
V roce 1904 přišel na trh přímý předchůdce whisky Red Breast, Castle J.J. Liquor 12 let. J.J. je samozřejmě označený pro John Jameson. A i láhev už začala být velmi podobná té, ve které Red Breast dneska znáte. A pak přišel rok 1912, kdy se v srpnu objevilo v novinách oznámení, že společnost bratřských Gilbyů dala do prodeje svůj Red Breast J.J. Liquor 12 let. Je to první odkaz na nevinného ptáčka a jeho spojení s krásnou whisky. Svět se vyvíjel a s ním i whisky. Nejinak tomu bylo i u Red Breastu. Pod samotným jménem Red Breast se objevila již v roce 1933 a poté v polovině 60. let, respektive od roku 1964, se začala každoročně vyrábět v jednotlivých várkách, které však nikdy nepřekročily víc jak 18 000 litrů za rok. K výrazné změně došlo v roce 1970. Tehdy Irish Distillers, kromě jiného i majitel palírny na Bow Street, přestal prodávat čerstvě vypálený destilát třetím stranám. Pravda, společnost bratří Gilbyů se snažila vyjednávat, ale podařilo se jí to vyjednat jen do doby uzavření palírny na Bow Street v roce 1971. Ještě chvíli pokračoval ve vydávání lahví Red Breast, ale zástupy se tenčily, až vydávání muselo skončit. V roce 1985 dochází ke změně. Společnost W&A Gilby prodává značku Red Breast společnosti Irish Distillers. Jak je to celkem logický krok, protože Irish Distillers jsou majiteli značky Jameson a jejich zásob, ze kterých se Red Breast vyrábí. A potom přichází rok 1991. A po téměř desetileté pauze je na světě opět Red Breast. Nový, čerstvý, krásný. A po něm jeho sourozenci. V roce 2005 jako první 15-letá verze, o 6 let později 12-letá sudovka, v roce 2013 21 a potom přicházejí další a další. Vrcholem je pak rok 2020, kdy vychází 27-letá verze. Ale pojďme si vychutnat tu první, pravou, nejslavnější. Red Breast 12 let. Jedná se samozřejmě o single pot still Irish whisky, to je s irskou kutlíkou whisky z jedné palírny. A to ve stáří 12 let. A jen pro informaci, kdo by nevěděl, co to irská kutlíková whisky je. Vyrábí se samozřejmě irská kutlíková whisky tradiční periodickou destilací, to je stejně jako skladová, jen rozdíl v surovinách. Na irskou kutlíkovou whisky musíte použít minimálně 30% sladového a minimálně 30% nesladového ječmene. A mohou, pokud chci, přidat i další nespracované terály, obilí. A v žádném případě nesmí v té směsi být více jak 5%. Takže dosti teorie, pojďme ho degustovat. Musím říct, že se jedná o whisky, která zrála v kombinaci sudů po bourbonu a po sherry, takže trochu změn oproti původním čistě sherryovým whiskám. Typická Irish pot still whisky. Bohatá, sladká a přitom ostrá. Taková kořenitá. Je tam výrazné ovoce, citrusy, jabka. Trošku tam cítím vanilku. Taková ta kořenitost medu. Lehce otůstovaný dřevo. Postupný nádech sherry, ale to postupně narůstá a přidává se i trošku čokoláda. Typická Irish pot still whisky v aromatu 100%. Takže se napijeme, tak první, co je hořká čokoláda, to je opravdu zase výrazná chuť, hořká čokoláda, koření, ovoce, opět tam trošku vanilka, med, to ovoce, tam se začne projevovat takové sladké citrusy, a na mě se přidávají takové lískové ořechy, opět zase kořenitost, zase se dostane k tomu sherry, to sherry se nám začíná víc a víc projevovat. No ta chuť je hodně podobná, aroma i chuť jsou si tady hodně podobné. Dokončení, no to je krásně dlouhý, komplexní. Je to vlastně ta whisky po celou tu dobu má pojďme stejnou chuť, ten charakter je pořád stejný. Chuť ani aroma ne, samozřejmě není stejný, ale jsou si hodně podobný a stylově prostě aroma odpovídá chuti. Moc pěkný. Takže to byla předposlední whisky a za tou poslední se opět vydáme naším přibližovadlem. A abyste alespoň trochu nasáli atmosféru, je tu opět, jako vždycky, krátké video. Thank you.
Tak to by bylo. Dnes to je tak trochu šup sem, šup tam. Ale nebojte, cesta je to příjemná, slabé 4 hoďky. A máte-li podílou? Já se ještě pamatuju v Irsku doby, kdy jste mohli mít nakouřeno a nikoho to vůbec nezajímalo. Žádná celá 8 promile. Tak tady ta cesta vám uteče jako nic. Ale protože to je virtuální cesta, to znamená, jezdíme virtuálně po Irsku, tak si můžeme zahrát i na pohádku. Na jihu Irska jsme objevili kouzelný plášť, který jsme si na sebe oblíkli a jako mávnutím proutku jsme se najednou objevili během okamžiku na irsko-irských hranicích na poloostrově Kuli. A když už jsme u těch pohádek, tak si tam chvilku zůstaňme. Takže milé děti, teď si řekneme takovou krátkou pohádku z Irska o chrabrém rytíři. Takže milé děti, pohodlně se usaďte do křesílek, nalijte si svůj zlepšovač nálady do sklenek a poslechněte si tuto pohádku. Žil byl v velkém Irsku junák švarný, hvězda jasná, játro stvrdlé, sokol etanolový jménem John Keeling. Ano, ten John Keeling, který dal jméno jedné pastoušce z kotlíky v nedalekém Dublinu. Ale to předbíháme v čase. I zachtělo se tomuto stále žíznivému rekovi vody rezavé. I neváhal a v oněch bájných dobách, o kterých snad už jen starci vyprávějí, a já si skoro nepamatuji, a v onom bájném roce 1985 na bujného oře naskočil, klíčkem pístíky protočil a na polostrov Kůli spěchal. Na tehdejších vlácích zeleného ostrova si pod příslibem té nejkvalitnější rezavé vody vymohl, aby mu prodali svůj pás nevyužívaný, který pouze místní svoloči na výrobu bramborového patoku sloužil. A oni, s viděnou stále vlhkých pisků a orgazmu chuťových a čichových pohárků, blahoskloně zvolili. I vrhl se, plný elánu, do přestavby doupěte neřestí v honosný palác. Junák plný síly, za 2 roky onu spustlou pastoušku v palác překrásný přestavil, do trudního sálu 3 páry kolon dodal, a aby jim nebylo smutno, o 2 roky později 2 měděné kotle zlatavé záře usadil, každý o objemu 16 000 litrů. A hle, místo bramborového patoku překrásný nektar se začal rodit. A jelikož byl mysl jasné a konzervativním hodnotám nakloněný, a také tak trošku šetřílek, vrátil se k původním tradicím a mok zde vyráběný pouze 2x pálil, jak na Smaragdovém ostrově za rob snad ještě posledních trůjdů zvykem bývalo. A aby si nějaký ten zlatáček, šiling, libřičku, euříčko a jiné zdokonalovače životního stylu dopřál, neukájel se sám svojí radostí, ale naopak rád se s ní podělil s ostatními. A taky, že v roce 1992 představil své nejstarší dítko Lobs Single Malt, jen 2x posílený sladový cukroušek. A pod něm následoval další dítka, a nejenom dítka, i palác se rozrůstal. Až do roku 2006 veškerá svá dítka dával na vychování do dubových lavic k přátům do paláce v Kilbeganu. A teprve v roce 2006 si postavil vlastní školu s vlastními dubovými lavicemi. Junák byl při síle a velmi, velmi potentní. A to bez ohledu na to, že uživit tolik dětí s kapacitou pouze 650 000 litrů čistého ducha z kotlíků a 2,6 milionů čistého ducha z kolonek nebylo zrovna jednoduché. No co si budeme povídat? Nebylo. Navíc Junák nemládl. Sice stále švarný, lehce nám zestárl, skráně zešedli, čelo se pomalu na zátylek přesunulo, i nastal čas. A tu se přiblížil s kolty prokletě nízko pověštěnými, za to sváčkem řádně napěchovaný pěstitel kukuřice z Kentucky. A Rek náš statečný pochopil, že hloupý kdo dává, ještě hloupější kdo nebere. Palác v roce 2011 výhodně s těmi pěstiteli kukuřice, jejichž předek zryze německým jménem Böhm, neboli Čech, do Ameriky před 200 lety přišel, vyměnil za pytlík zlaťáků v hodnotě 95 milionů potištěných evropských papírků. A nejen to. Ještě si ponechal právo na pokles v paláci ukrytý. A že nešlo o nic menšího, nežli 16 000 soudků, plně napěchovaných zlatým nektarem, manou božskou, potravou bohu. Věřte mi, to bylo ono. I potomci, Jack a Steven, s děkem kvitovali prozíravost svého velkého otce. Taky měli proč. Z pytlíku hrstku zlaťáků ocipal, řka jim. Jděte a vzoru svého otce následujte. I poslechli jej synové hodní. Šli do hlavního města, zakoupili se tam a na místě ve čtvrti Libertist nový palác vystavili. Jo, bohatství je krásná věc. A zazvoně konec a pohádky je konec. Takže, milé děti, teď mi polipte prdelku a já jdu degustovat. Pro mnohé první setkání s whisky Connemara překvapení,
neboť řekne se irská whisky, většina si představí třikrát destilovanou a zásadně nekouřovou whisky. Nic není tak daleko pravdě. Jak jsme si už řekli, i v Irsku provádějí dvojí destilaci. A teď uvidíte, že v Irsku mají dokonce i nakouřené whisky. Tato je pojmenovaná podle oblasti na západním pobřeží Irska, která je proslulá svými blaty a mokřady, které byly hlavní zásobárnou rašeliny jako topiva. Proto i tehdy vyráběná whisky v Irsku byla nakouřená. Ale lehká dostupnost uhlí v 19. století rašelinu doslova převálcovala. Počátkem 21. století John Teeling a tehdejší ředitel palíny David Hines se rozhodli, že na tuto tradici navážou a vyrobí lehce nakouřenou whisky, které právě dali jméno Connemara podle té oblasti na západě Irska. Takže jaká tato whisky je? Jdeme na ní. No, když se člověk prvně nadechne, tak příjemný kouř, ale pro mě spíše takový dřevitý, než takový spálený dřevo, než aby to byla rašelina. Pro mě je krásně čitelný, tam tičný slad, ten tam úplně vylízá. Pomalu přechází do takové medové kořenitosti. Takže bych tam řekl, že se objevují i zajímavé tóny pryskyřice. Zajímavý. Pomalu se objevují taky lehce slaný tóny a ovoce, za mě hrušky, výrazný zelený jablka. A k tomu domácí šunka z udíjeny. Tak si máme ještě doušek. Sladoušek. Smetanový krém, sladký. Ale nezdá se mlčka. Začíná vystrkovat hrušky. Začíná být příjemně kořenitá. Pepř, červený pepř, taková směs pepřů. A zatím vylezají opět ovoce, jabka. No co se týká dokončení, to je relativně krátký, jemný a s nádechem sherry. Takže přátelé, to byla naše poslední whisky. Doufám, že vám chutnalo, že jste se taky něco dověděli a těším se na další degustaci, která bude již za necelý měsíc. A cože budeme degustovat? No, když jsme dneska končili kouřem, dáme si kouř i při příští ochutnávce. Ano, budou to whisky z ostrova Islay. Ochutnávku, její námět, téma naleznete již zítra na našich internetových stránkách. Takže děkuju a těším se na další setkání.